tady hodně, vole. Jak to Jich mluvíš, tady... Pepo? Jo, sorry Milan. Já jsem se nechal uníst. Jo, jasný. Jde to se mnou z kopce. Aha, aha. A co jsi zkusil na Moravě třeba za pití? No tak určitě se nepil tam to jejich pivo. Jo, jasný. A co piješ tak v Praze Tak třeba? jsem tak jasný, že Plzeň jedině výčepní, že jo. Mhm. Ale tak radši si dám nějakýho džina. Jo, jasný. Ale určitě bych nikdy neskusil slivovicu teda. To je slivovici. To je Jo, ten jejich, jasný. to je to jejich nářečí, já jsem furt takovej prostě nesvůj z toho. Jo. Hmm. A tu zemáka jsi někdy měl? No tak tu zemák to je taky chcanka dobrá. Mhm. To mě trochu rozmrdalo, ty vole, že tu zemák je chcanka dobrá. Však to je dělaný z brambor, vole. Ne, tu zemák ne, to je vodka je dělaná z brambor. Aha. Vodka Dobrý je brambory. bramborová. No ale brambory teda taky nemusím. Jo, a co To jíš tak v sice Praze třeba? v Praze, tak hlavně si dávám sushi Aha. a chodím do restaurace, Milane. Takže Aha. jako doma nevaříme v podstatě, spíš si objednáváme jídlo. Čau, to je drahý, ne? Kde to bereš na to tak kilové? Tak víš jak, my jsme v Praze. A jo, vlastně. To není jak ty socky na Moravě. Jasný. To by tak nešlo tady. Do píči, do píči. Jo, jasný. A? To tady, to je, Morava je jiný svět, no. Jo, jasný. A to a... Tam to dělají všechno opačně, ale to si zvykneš časem. A To ty už jsi tak už prostě zvykl, je. nebo co? No já asi ještě ne, úplně jsem je nepochopil, ty Aha. Moraváky. A jo, jasný. Jakože zavedli jsme jim daň na víno, takže nebudou moct prodávat víno ještě trochu levněji. To kam letěl Bude- ta rána, bude- Milan? Teda Pepa. No, Pepa. tak ty vole, poštěstilo se. Jo, jasný. Víš jak, A Pepo? oblíbený rapper? Tak rap, to je jasný chép, že jo, tady co ti jede. Jo, jasný. Aha. Tak chép je svět, že jo. Jo, jasný. A byl jsi tam někdy? Tak jasný, my tam jezdíme do lázní, Pepo. Aha. Milan. Jo, jasný. No, dobrý. Karlovy Vary, to je hned za rohem. Víš jak? Vím jak, no. Takže tak, Milan. Jo, No a jinak, co by tě ještě tak zajímalo, jako když ty seš na té Moravě? Počkej, musím trochu zapřemýšlet. Ty jsi nějaký chytrý, Milan. Teda Pepa do prdele. Ty Tak máš ty jakou školu? vole. Jakou máš školu? Tak já chodím samozřejmě na technickou průmyslovou školu. Ne, já chodím na Gimpl, teda jsem chtěl říct. Aha. To má totiž potom hodně využití, když ho vyjdeš, víš? Aha. No jasný, Pepo, to jako, jestli nejdeš na Gimpl, tak to seš tady prostě socka. Jasný, no. To bych nedělal prostě, nic jinýho. A co ty a co holky? Povídej. Máš Tak nějakou... holky, tak jasný, protože, že jo, mami koupila nový Air Forcey. Jo, jasný. Takže holky po mně letí, no. Aha. Pičo, to má nějaký klip vypíčenej, kurva. To ani nevím, vole, to po mně nestihlo tolikrát ještě střelit, píčo. Teda Milane, co to bylo za klip? To jsem fakt nečekal. Ani já ne. Co to bylo?
A to, co nosí za značku? Tak Nebo samozřejmě, že Nike. Nike, jo. Jenom Ale Nike. tak jako, no tak jasný. To je Nike, ale to nevíš? A já nevím. To je Nike. Jak tomu tam říkáte na Moravě? My na to nemáme peníze tady. Jo, takhle, no, vy jste ty socky chudý, No, vymrdaný. Do píči, do píči. Už mě píkl ten zmrt. Aha. Hajzl. Aha. Jakoby mise splněna. To je Výborně, celkem výborně. insane. Už mě A píkl, co máš za telefon? no. Co máš za telefon? Tak samozřejmě, že iPhone 14 Pro Max. A ty nemáš Je- novou je- 15, to se divím, Pepo. Kurva, já nevím ani kolikátka je totiž. Takže já mám tu 15 novou za těch 80 litrů. Aha, Ona je aha. boostnutá, víš, je tam Aha. ještě lepší procesor. Jo. A na co to používáš ten telefon? Jo, tak projíždím většinou Instače, víš jak. Jo, A jasný. hlavně jako fotím se, že mám, Aha, mám Instač. Kolik máš followerů? No, mám asi 200 000 follows. Ale tak jako, to je ještě celkem hovno na Pražáka. Jo. Jako celkem se stydím, smějou se mi ve škole za to, ale co s tím mám dělat, no? Ty prďo, máš nějaký kamarády? Tak jasný, Já co hrají za hry? tak vidíš, tady ty mrtky, to mě naučil jeden Moravák a už se toho nemůžu zbavit. Aha, je takhle, aha. Takže totální mrtka zase. Jo, jasný. A hrál jsi někdy Fortnite? Tak Fortnite hrajem vždycky, squady dua. Už se těším na novou season. Jo, dobrý. Čím větší season, tím lepší. Jo, jasný. Kolik si dal peněz do Fortnite? No, tak už to bude k těm 50. Jo, Ale jasný. tak to nebyly všechny moje peníze, že? To jsem vždycky řekl mámě, ať mi koupí Jo, Pepo. jasný. A To je Milan. pod jakou přezdívkou vystupuješ ve Fortnite? Tak samozřejmě Big Tag 256, ale kamoši mi říkají Tagí. Jo, dobrý tagy. Takže tak asi. Dobrý tagy. Jo, a nejsi ten náhodou ten starý Piupa? Piupa, toho neznám. Aha, já si tě s někým asi pletu. On je z Moravy totiž, víš. Tak z Moravy. A toto je teda celkem boler. Sice jakoby, Posloucháš ho? tak jasný, to jsou tady gangstři největší v Česku. Máš rád cigány? Tak no, Cikány, tak jako cikány. cikány úplně ne, cikán mi celkem sere. Jo. Já musím začít říkat ještě my, že my sere, nebo něco tak. Protože oni to tak fakt říkají kokočí. Ano, ale jinak mi je celkem dobře. Ale Jo. cigáni jsou fakt mrtky. Jo, jasný. Černý. Aha, černý nemáš rád, jo? Tak to spíš ne, to jsou jak Moraváci, taky jenom sockujou. Jo, jasný, chápu. Tady jsi bohatý, jo? Teda máš bohatý rodiče, jo? Tak jako to bych úplně neřekl, jako nemůžu si koupit každou sezonu všechny skiny do Fortniteu, takže Jo, takhle, aha. není to úplně jako, že bychom byli nějací bohatí, chápeš? Jo, jasný. A koho sleduješ tak na tom Instagramu? Tak TikToky dáváme taky, že? Tak TikToky, na aha. Instagramu sleduju hlavně Billie Eilish. Dobrý. Billish? Co, Billish? No. A tak prostě. Jo, jasný, Jako jasný.
v chillu celkem v té Praze. Jo, Jako jasný. si nemáš 2 tituly, tak se můžeš jít zahrabat. Jo. A jaký budeš mít Už ty 2 jako, tituly? Jaký? tak nejdřív si udělám toho upocenýho bakaláře teda a potom plánuju toho magistra. Jo, jasný, aha. A co budeš A- dělat za práci v budoucnu? Tak já plánuju, že budu dělat v nějaké bance, že jo? Jo, jasně. Já plánuju nějaký velký peníze. Jo, a co když se to nepovede? Tak to snad není problém. Aha. Když máš rodiče, že jo? Jo, Tak to je ti, úplně v chillu. ty ti zařídí, jo? No tak jako to se neříká na hlas. Aha, jo, chápu, aha. A jaký máš známky tak na tom Gimplu? Tak ty vole Gimple, jako v pohodě celkem si myslím. Někdy tam je nějaká štverka, ale tak to se stane každému, Pepo. Jo, Milan. jasný. A co ti nejvíc baví? Jaký? Tak baví mě hlavně ne? matika, no jasný, matika mě baví, Mm, to je fakt jako dobrý, aha. to mi jde. Protože počítám ty peníze velký, že jo? Jo, vlastně, a jo, to mě ani nenapadlo. Pepo. Mhm. A jak se vůbec jmenuješ příjmením? Já jsem úplně zapomněl. Tak já jsem, že jo, Světlík. Jo, Světlík vlastně, a jo. Světlíkovi. Já jsem Svoboda. Aha, aha. Myslíš, že černí mají svobodu? Měli by No, mít tak svobodu? to si nemyslím, jakoby, chtěli jsme si najmout nějaký otroky do baráku, Jo, a na co? ale tak samozřejmě my jako neuklízíme nebo tak, nebo Jo, jako takhle, aha. myslíš si, že vaříme nebo něco Jo, takového. takhle, aha. To dělají jenom socky, ty vole. Jo, jasný. Chápeš? To Aha, nemůžeš aha. dělat takové věci. Jo. A máte, takže nemáte ani kuchyň? Ne, tak nepotřebuješ, že jo, nemáme ani sporák, že jo, to prostě to je pro chudý. Aha. Stačí mi telefon, že jo. Jo, chápu. Jo, tak to je dobrý. Stačí mi telefon. A co máš v kompu vůbec? Slyšel jsi už o té GTA 6? No jasný. Celkem jako, já už jsem vybaven. Já už jenom čekám, až vyjde to nový SSDčko, ten Jo, nový jo. rychlejší slot, ať si ho můžu koupit. Jo, jasný. Ať se mi to načítá, že Ty jo, brďo, ale to jinak ti mamka koupí. dvě... No, tak víš, jak chodím na brigádu jednou za týden. Aha. A kolik máš na hodinu teda? Tak na hodinu celkem socky to jsou, ale tak dávají mi ten litr, no. Jo, na hodinu, jo? Jo, tak jako není to úplně A co děláš nejlepší, vůbec no. na té brigádě? Tak ty vole, odloupám žvíkačky z laviček v parku, ale Jo, takhle, aha. no, takže tak Milan. Milan. Dobrý. No tak, dobrý. A jaká je tvoje oblíbená písnička? A tak písnička, to je takový sporný, ale asi já teď neznám kamo žádný teďka nový songy na od rakovin, ty vole. Mm, No, ale je to asi, no, najdi to, rychle dělej. no ale jak teďka vyšla, víš jak, to Robin Zoot Dion, tak to Aha, dávám aha. dost. Jo, tak aha. To je Ten Lapis, celkem jo, tak, jo. no Aha. jasný, tak samozřejmě Milion plus je život. Jo, jasný. A Nintendo, co Nintendo, tam je taky, ten je Tak taky milion plus, Nintendo, tak co? ten je insane, že jo? Ten Jo. zajebává takový rýmy, že by se mohl strčit každý do sáčku a puknout se. Aha, aha, aha. Takže tak. A jaký auto máte? Máš vůbec nějaký Tak auto? auto, ty vole,
jakoby máme 4 auta, ale Aha. jsou to takový socky, jakoby 2 Ferrari máme Aha. F40 Ty jednu, vole, ale dobrý. tak to je celkem jako, to je A fakt máte shit. Bentley třeba? Bentley. No, tak máme toho, piča, jak se to jmenuje, vole, ten Mercedes takový úplně malý, nějak, To Gčko, nebo co? ne Gčko právě, ještě něco, Brabus? no, tak máme 2 Brabuse, Tak ty jsi vtipnej, no to, aha. máme 2 Brabuse, Dobrý. a to je firemní, což jako, Jo, víš jasný. jak, prostě. To je od taťky, jo? Od firmy, No, z firmy. tak jasný, tak A co dělá tvůj jasný. taťka? Tak táta dělá do roušek, že jo? Za korony, víš, kolik jsme museli vydělat. Jo, Ty mrtky, moravský museli nosit, že jo? jo, jasný, jasný. Tak to chápu. No jasný, takže tak. A co děláš celý prázdniny? A tak jako jednou za týden skočím na tu brigádu a jinak jako hraju ten Fortnite. Jo, jasný, jasný. Jaké máš level ve Fortniteu? Asi 400, hele. Jo, tak to je dobrý. A jsi dobrý v tom Jo, ale Fortniteu? Jaký no, seš tak rank? jako, Hraješ rankedy? tak jako na Mongrála nemám. Jo, jasný. Ale jinak si myslím, že to není úplně nejhorší, Jo, Milan. jasný, jasný. Aha. Ale takže Challenger seš, ne? Tak jasný, to je jako samozřejmost, to když Jo, nejseš jasný. Challenger v 2024, tak se můžeš jít zahrabat. A to, co si trefil, Pepo? Tak to je, že jo, to zaplacený RNG, Jo, ty podplácíš všechny, jo? tak Vlastně tu děda máš ty pracuje ve rodiče, že? tak děda pracuje ve Wargamingu, že? Aha, tak to jo. Tak co se Takže máš? jakoby, no, tak dostávám free prémiáky, že? Tak to je dobrý. No, takže tak, ale jinak jako investuju do Aha, toho aha. krypta. Jo, jo. Teďka šel dolů, ne? Tak co s tím No, budeš dělat? tak jako já jsem to stihl prodat ještě, že Jo, jo. tak to je dobrý. Takže jakoby já mám 4 analytiky najmutý, Jo, aha, aha. kteří mi to sledujou, že jo. Takže jako já jsem úplně v pohodě. Jo, tak ty se máš. Já bych Nemyslíš, že pro tebe samozřejmě, ten gameplay je trošku zbytečný, když máš 4 analytiky? tak samozřejmě nebudu socka se základkou, že? Vystudovat Jo, musím. Jo. Ale tak ty vysoké školy, to už se dá nějak jako udělat, že? Jo. Víš jak? To jako Mhm. nebyl problém. Jo, jasný. To by nebyl problém, si myslím, Milane. Mhm. Takže tak? Jo, a jakou máš Asi. klávesnici třeba? Teďka. Tak klávesnici, jakoby viděl si takovou tu nejdražší klávesnici na Alze, tak od té stejné značky, ale mám jí Aha, aha. custom, Jo, takhle, aha. víš, a mám tam jenom Fortnite skiny na čudlítkách, víš? Jo, aha, aha. A jaký skin máš třeba na písmenku M? No, tak na M-ku mám Maraudera, to mám jakoby z Doomu, no. Jo, aha. A co máš třeba na dvojitým Včku za skin? No, na dvojitým Včku mám vytisknutou tvoji mámu. Ty vole, ty jsi štipnej. Že? Jo. Co používáte teďka za rekty třeba ve škole? Tak jakoby, určitě jsme neskončili tak špatně jako na Moravě. Jo, jasný, aha. Vy furt používáte nějaký to OMG. Jo, aha, jo. My už tady jeden skibidi Fortnite. Jo, takhle, posloucháš Skibidi Toilet? Tak jasný, dívám se na všechny díly, to je Jo, takhle, insane aha. seriál. Jo. No a na jaký filmy koukáš třeba? Tak Skibidi koukám na... Fortnite Minion? Jo, tak jasný, Miniony. Jo, na Skibidi Simpsonovi, Fortnite jo. Minion. A Simpsoni, co? Simpsonovi. No, tak Simpsonovi ty vole, co jsme pod kamenem ještě někde v noře zalezlí.
To se Aha, ještě vůbec vysílá? to já